Stojan, ředitel odboru Zemědělská agentura a Pozemkový úřad ministerstva. Inženýr Miroslav Nakládal, bývalý ředitel střední zemědělské školy. Inženýr Radek Běhal, člen Rady střední školy zemědělské a zástupce firmy Ditana SRO. Zvláště srdečně vítám bývalé učitele, zaměstnance školy, absolventy školy, současné zaměstnance i širokou zemědělskou veřejnost. Na úvod dnešního slavnostního zasedání prosím pana ředitele, inženýra Sauera, o zahajovací projev. U příležitosti 130. výročí založení zemědělského školství v Olomouci jménem všech spolupracovníků a zaměstnanců školy jménem svým. Od posledních oslav, během nich se udála celá řada významných změn, které zcela jistě ovlivnily chod školy a vzdělávacího procesu jako takového. Nenáleží mě hodnotit tuto dobu na této škole z důvodu mého působení sice ve stejné oblasti s podobným zaměřením, ale na jiném vzdělávacím zařízení. Z hlediska svého současného postavení mě to zřejmě nemine, a tak se o to velice stručně a šetrně pokusím. Díky poskytnutým materiálům a informacím od kolegů této školy se budu snažit dobrat nějakého konce. Začátek 13. desetiletí existence školy byl provázen v roce 1977 katastrofálními záplavami, které samozřejmě poskytly celou Moravu, Olomouc zvlášť, a tuto budovu snad nejvíc. I když odloučené pracoviště Gorazdovo náměstí, střední odborné učiliště předtím je ještě níž a té vody tam bylo také hodně. Tyto povodně způsobily celou řadu pracovních, organizačních a ekonomicky náročných opatření. Po dobu uplynulých 10 let probíhá 2001, dochází k významné změně. Se vznikem nových územně správních celků se stává zřizovatelem tohoto školního zařízení Olomoucký kraj. S nepříznivým demografickým vývojem se začíná projevovat nižší zájem o studium zemědělských oborů, a to jak studijních, tak i učebních. V rámci optimalizačních a racionalizačních opatření dochází k 1. srpnu 2005 ke sloučení střední zemědělské školy a středního odborného učiliště zemědělského, odborného učiliště a učiliště v Olomouci. Nabídka studijních a učebních oborů zůstává zachována. Od školního roku 2006-2007 umožňuje škola studium 4letého studijního oboru zahradnictví, který se díky pozdnímu schválení ministerstva školství nepodařilo náborovat pro letošní školní rok. Doufáme, že se nám to podaří pro leta další. Ubytování a stravování ve svých zařízeních. V rámci spolupráce s Mendlovou zemědělskou a lesnickou univerzitou, úsekem Institutu celoživotního vzdělávání, škola umožňuje praxi novým adeptům učitelského povolání, taktéž vyhovujeme Univerzitě Palackého. V současné době je škola zařazena mezi tzv. Nově tréninkové školy. S ministerstvem zemědělství je udržován kontakt prostřednictvím školních závodů. V případě naší školy je to zemědělské družstvo Unčovice, kde žáci studijních a učebních oborů vykonávají zemědělskou praxi. Nebudu vás dále unavovat, protože je tady nesnesitelně teplo a téměř padá. Poděkuji všem, kteří se účastnili v podstatě a angažovali v přípravě tady těchto oslav. Všem zemědělským podnikům, s kterými udržujeme samozřejmě pokud možno co nejúžší kontakt. Děkujeme všem sponzorům, všem zaměstnancům. Poděkování patří všem pedagogickým pracovníkům, zvlášť bývalým, a všem vám přeji, abyste dnešní den strávili v co možná největší pohodě. Děkuji za pozornost.
páni ředitelé této školy, bývalí kolegové, vážení hosté. Je mě ctí a potěšením pozdravit tyto oslavy a tuto akci jménem zřizovatele, jímž je Olomoucký kraj, jak říkal pan ředitel, od roku 2001, kdy školství vlastně prošlo reformou, která byla, jak říkají historikové, největší od doby císaře Josefa II. Tak masivní odstátnění málo který, nebo historie zemí koruny české pamatuje. Rovněž bych chtěl připomenout to, že školy tohoto typu jsou vlastně nejstaršími školami nejenom v tomto kraji, ale na celé Moravě nebo ve většině českých zemí. Že často obchodní akademie, průmyslovky a reálky vznikaly až o pár let později, alespoň zde na střední Moravě, než vznikal tento typ škol, školy hospodářské. A to díky lidem, jako byl Jakub Deml, jako byl František Skopalík, doktor Reich a podobně. Často se na to zapomíná a na to bychom zapomínat neměli. Já o tom trošku víc vím, než třeba někteří mý kolegové z ostatních krajů, protože jsem 16 let působil na škole tohoto typu, 8 let jako kantor, 8 let jako ředitel. Do těchto zdí jsem jezdil na maturitní komise, jako předseda maturitních komisí a trošku o tom něco vím. Pan ředitel Sauer naznačil, že ta doba, nejenom po reformě, ale doba je k některým typům škol je nepřející. Zdá se macešská a často jsou kroky, které vedou k nějakému vývoji, přičítány jako nepopulární kroky přičítány zřizovatelů. Mám teď na mysli takového největšího zřizovatele středních škol, jimž jsou kraje. Nevyjímaje kraj Olomoucký. Je třeba si uvědomit, že bohužel je populace oproti začátku 90. let, oproti dřívějším letům 80., 70. a 60., to je doba, kdy tyto školy zažívaly výraznou revitalizaci a výrazný boom, že ta populace je opravdu o 30%, třeba v tomto kraji o 29,7% nižší, že trh práce se vyvíjí zcela jinak, než tomu bylo začátkem těch 90. let. Že je jim věnovaná dostatečná pozornost, dostatečná péče a myslím si, že kroky, které směřují k jejich dalšímu vývoji, jsou odborné, erudované a vychází z reality a z jakýchsi racionálních zásad. Já bych si přál osobně a myslím, že všichni, jak tady jsme, aby tato škola se dožívala dalších a dalších výročí. Někteří z nás se tady už při 150. výročí této školy třeba nemusíme potkat, a to už z důvodu, že se odeberou někam jinam, anebo že jim to nedovolí čas, ale já bych si přál, abychom se potkávali minimálně po těch 10 letech na takových školách a v takovém prostředí, mezi které hospodářská škola, dneska střední škola zemědělská v Olomouci patří. Pěkný den, pěkné dny a dobrá léta následující. Děkuji panu náměstkovi a prosím zástupce ministerstva školství, pana doktora Kriegra. Pane náměstku, vážení pane řediteli, vážení hosté, vážení přítomní, dovolte také mě, abych pozdravil vaši oslavu k
jejíž návštěvy jsem velmi rád přijal pozvání od pana ředitele. Což jsem chtěl mluvit pana náměstka skupiny regionálního školství, který se